jménem obecního zastupitelstva vás všichni přivítat na dnešní mikulářské nadílce. Víte, jak rok letí, už jsme se zase znovu tady sešli. Jsem rád, že je plný kulturák, takže zájem o to je. My jsme na to dva dneska, s Petěn tady, vždycky pomáhá, on to mluvený slovo má lepší než já, to vždycky říkám, je tady trénovanější, takže já mu přidám ještě slovo, my se budeme trošičku střídat. Tak budu se vás tady chtěli všechny srdečně přivítat a jenom krátce řeknu, protože určitě jsme všichni přišli proto, aby jsme viděli Mikuláše a čerty a anděla, takže vás nebudu dlouho zdržovat, jenom pár věcí k organizaci. Takže teďka budeme čekat všichni na Mikuláše, na čerty a na anděla. Určitě přijdou, protože máme echo, že k nám do Kounic už míří, že už jsou kousek před Kounicema. Takže po nadílce, která určitě proběhne, protože už tady asi pravděpodobně někdo od pana Mikuláše byl a dovezl dárečky pro vás děcka. Takže po nadílce se můžete potom vyfotit s čertama a s Mikulášem, samozřejmě i s andělem. Potom focení, po krátké době, vás poprosíme, samozřejmě určitě všechno řekneme ještě, vás poprosíme, abyste se přesunuli ven, protože pro vás máme nachystaný čertovský ohňostroj. A po čertovském ohňostroji opět se přesunete dovnitř, každý na svý místa a bude diskotéka pro děti a samozřejmě bude to čertovská diskotéka, takže určitě se nemusíte bát, protože čerti si s váma tady zatancujou, zablbnou, takže bude pro vás nachystaná čertovská diskotéka. Tak já ještě klímku, abychom to trochu prodloužili, protože i čerti mají dlouhou cestu, oni sem dojdou, jo. Já bych si možná někoho tady vyzkoušel. Mají, jak je připravený. Tam se hlásí někdo. Ukaž, má taky něco připravený? Nic nemá. Tak pojď. Slečna, vezmem je to? Tady je nějaká slečna. Jak se jmenuješ? Je Laurinka. A umíš pásničku, máš připravil pro Mikuláša. A bojíš se čertu? Bojíš, oni jsou hodní. No, neboj se. I když já jsem teda jednoho čerta tady potkal dneska, říkají mu, no, jak se jmenuje? Červený kojot. To je hrozný jméno. Já nevím, co je v tom pěkně učí, jo, on vije, jo, ještě pomalete pes, já nevím. Tak je to nějaký takový, to je vládce vlastně, čeho to je vládce? Plko dlaku. Tak na to maslo pozor, to je takový zlej čert, ale jinak to vypadalo docela vyrumilovně, bych řekl, jo? Přesně tak, takže samozřejmě, kdo děcka nezlobil, ale celý rok, nejde o to jenom být hodnej poslední týden, nebo první, poslední týden před Mikulášem, ale celý rok poslouchat mamku a taťky, takže určitě se nemusíte bát. Nicméně potom, až, nebo samozřejmě i během celého večera, tamhle nahoře je pro vás připravený svařený víno, je tam čaj, což je od obecního úřadu všechno zdarma. Takže krásnou zábavu, dámy a pánové, děcka, a jdeme vy pro toho Mikuláše. Thank you.
rok se s rokem sešel a já, vyslanec boží, k vám opět přicházím, abych zvěstoval dobro a lásku. Děkuji za sebe i za své anděly. Všichni jste pod mou ochranou, až na ty nejzlobivější. A proto tě volám, Lucifere. Ha, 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 ha.
chlapci, skončete své běsnění a vraťte se do útrop pekelných. Své choutky strašlivé jste ukojili a nechte již tyto dobré lidi na pokoji. A protože za pár týdnů budeme společně slavit Ježíškovo narození, které se nikdy neobejde bez dárků, uděláme si takovou malou nadělovací zkoušku. Tak, milé zlaté děti, teď si vás každého zavolám a rozdávám ten slíbený dáreček. Nemusíte se bát, jste pod mojí ochranou. Takže anděli svatý, začni rozdávat dárečky. Havličková, Katuška a Lucinka. Kdo pak nám to tam tak pláče? Prosím. Nebojte se, děti, básničky po vás dneska nebudu chtít. Mám toho moc, jenom od někoho. Janišky, Lucinka a Vojtíšek. Vojtišku, počkej, do toho. Tak, tady tam ještě jednou. Čestí dva, vazy vysi, chovy dva, a ten malý čestícek spálil si ve spíce. Ty si chtěl zadit. Super. Štiksová Vaneska. Tak Vanesko, co nám povíš? Něco. Tak si sedni Mikulášovi na klín. Jdi za mnou a řekneš mi něco? Ano, sedni si. Nejdeš. Pokorný Jiří a Marek. Tak kluci, dneska klid v pekle. Nic? Janíčková Lucinka. Se taková slečna, nebojíš se, ne? Prosím. Krejčí Sabinka a Sárinka. Anetka. Teda si sedne Mikulášovi na kolíčku. Sami, jo? Co, holky? Teď
za mnou. Za Rinko. Takhle. Takhle. A básničku. Mikuláš je hodný pán, dává dětem marcipán. A těm zlobivým dává brambory, to tak povybač škody. Tak a teď sáry. Tak a stačí. Vy to máte dohromady, jo? Je tady ještě nějaké dítě, co nedostalo palíček? Předávám ti moc nad tímto místem a postarej se o nápravu. Jak krásně si to Mikuláši pojmenoval. Lépe bych to neřekl. Zajavci pekla. Ano, za chvíli se z vás stanou moji zajavci. Za rok nashledanou a buďte s pánem Bohem.